technicky je to za mě úplně bravurní auto, jo. A jsem na to zvědavý, já jako nevím, třeba bychom s tím mohli udělat nějakou jako výzvu, že bychom s tím třeba někam dojeli. Třeba jsme si mohli dát, že bychom jeli do toho, do Stuttgartu se s tím třeba kouknout, nebo takhle, jo. To samozřejmě nechám jako potom i na vás. Čus párci, já vás vítám u nového videa. V dnešním videu budeme pokračovat tady na Land Roveru, jo. Ale můžete si všimnout, že už tady mám teda nový světla, ono, už jste to asi viděli, ale myslím si, že na ty videa to takhle bude tisíckrát lepší. Další věc, prostě mám tady přísvit jako na leštění, takže to tady bude mnohem lepší i třeba na práci. Plus ještě jsem objednal světla jako studiový. Takže, teď jsem si hnul tím tady, ježiši, teď jsem to tady úplně mrousknul. Takže nějaký upgradečky ještě budou, co se týká světla, a snad to už bude dobré. Jo, takže teďko bych teda přešel tady k Landimu. A přišel mi tady jeden důležitý balíček, vlastně dva, od toho, co já jsem byl jezdit na tom Silvestru, na té silvestrovské palačince, takhle vám to řeknu. Tak jsem říkal, že bych potřeboval přetěsnit ty kosky, já už jsem tu přední měl teda rozdělanou. Nicméně, nechtěl jsem ji kupovat novou, jestli je v háji prostě ty gumičky nebo tak. Takže na eBay anglickým přijde, tak vám to ukážu, jak to není vidět, úplně adresa moje. Tak, máte takovýhle okroužky na všechny ty tři kosky, jo. Takže to je takhle, takže to vám přijde, takže to vyměníme. To si myslím, že by mohl být jeden problém. Buď ta přední, nebo ta prostřední, jo. Do té prostřední jde tohleto. Valve block solenoid pressure switch. To je ono. A dál tady mám vlastně AB senzor. Vůli ten snímač těch otáček na tom kole. Takže to si taky vyměním. To je zase na levém kole. A snad to pomůže, pokud by to nepomohlo tohle, tak co jsem se dočetl, tak bývá problém v celém náboji, takže bych vyměnil celý ještě náboj vlastně tady vlevo, protože mi přibržďuje vlastně, nebo jakoby spínám je ABS, když jedu v určitém úhlu do pravotočivý zatáčky. Takže s tím bych něco asi udělal. A nejdřív si teda vyndáme tu přední kosku, potom půjdeme na tu prostřední. A když už to nebude ono, tak normálně nevím co s tím. Pak už teda sundám celou nádrž a protože na tu nádrž vlastně toho vzduchu, na ten vzdušník, tak tam nejde vidět jako po celém tom obvodu. Tak sundám tu nádrž, koupím na to ten ventil, no mě to nafouknu, a aby tam byl nějaký tlak a pokropím to celý a už musí být problém jenom tam. Jinak já to fakt nechápu, jako, protože ty měchy se zdají být dobrý, když je prostě nastříkám jarovkou, to auto, když vytáhnu vlastně tu pojistku i to relátko, tak to auto týden zůstane nafouklý v té stejné poloze a nepadne dolů, jo. Takže já už fakt nevím. Už nevím, čím by to bylo jiným, než buď tadyhle s tím, těma přepouštěcíma ventilama, nebo těma krabičkama a tím zásobníkem, takže snad teda uvidíme, no, uvidíme. Takže doporučuju, když tak vám tam nechám třeba link, kdyby to náhodou někdo chtěl objednávat si, nebo to dá se to jakoby udělat doma prostě, no. Takže nový světla, co jsem si tady udělal, jsem si vycraftil, jsou jako hodně v topu, takhle na leštění, ale může používat zároveň i takhle k nasvětlování, aby to tam viděli, jo. To se mi hodně líbí. A jeden z důvodů, vy jste mi vytýkal, že já s tím nejezdím v těch sračkách, jo. Ale tohle byl jeden z těch důvodů, proč jsem v tom nejezdil, protože ještě nemám vyřešený celý ten vzduch a ono potom jako chodit s jarovkou tady po těch věcech, a to jsem s tím jel jako fakt málo, jako, tak ono by to nebylo úplně ideální, jo, takhle někde po tom systému celým. Takže z toho důvodu, já si to musím vzpomit, ježiši, tak z toho důvodu jsem s tím nikde jako extra nejezdil, jo. Ale tadyhle je teda ten přepouštěcí ventil, co se týká přední té nápravy. Takže my si ho sundáme, je takhle zatím tady. Já něco možná
teče, nebo... Ne, to je vystříkaný ten rám, takže to je dobrý. Protože já tady mám prasklý, jo, ten, takže já se sem takhle krásně dostanu. A na druhý... A, to je na to dřevo, to je rámeček trošku, no, tak nevadí. Takže doufám, že opravdu tohle to bude ten problém, který mě tak jako provází s Land Roverem, no, že tohle to pomůže, když to vyměním. Já už jsem to rozdělený měl, už jste to viděli, takže tohle je opravdu jenom rychlovka a rozebereme si to tamhle na stole. Takže tady máme vyndaný teda ten přední přetlakový ventil nebo to zařízení. Takže si ho rozděláme, jsou tady asi čtyři šrouby tadyhle a dostaneme se dovnitř do toho bločku takovýhleho a přetěsníme si to, máme to tady i napsaný, že tohle je na předek a na zadek a tohle je na prostředek, takže to uděláme takhle, já si to rozeberu, dám to na GoPro a pustíme se do toho. Okay, takže přední přetlakový ventil máme hotový. Je to tam namontovaný, snad to někdo nebude utíkat, to uvidíme. A to pak ještě přejedu járovkou jakoby u těch vstupů tam, takže to potom až bude udělána i tady ta strana, ta druhá, takže tu si uděláme teďko. Jde krásně vidět, jak je to zmaštěný úplně oproti těm světlům. No a sundáme si teda kryt vlastně na kompresor a pustíme se do toho středního bločečku, jo, jak se tomu říká, tady je krásný nákres k tomu, jo, takže to opravdu člověk nesplete, takže velká paráda a budeme měnit teda tadyhle ten, tady už toho je míň, není, to je tohle, jo, to je tohle z toho, oni tady jsou i přesně v tom plánku rozkreslený, jo, jak to má být, takže to si myslím, že jako je velice v pohodě. No, ty jsou i rozkreslený vlastně ty, kam co jdou ty vstupy, jo. Takže to je tady, tak se do toho pustíme. Takže hoši, já jsem si to tady sundal. Dáme si prostě klasicky ten kryt toho... Hele, tady už to začíná normálně. Víc. To je hustý. Normál, a to je nový držák. Takže se nedivím, že to uhnije. Ten tam není tak dlouho. A tady je ten přepouštěcí ventil prostřední. Toho, jak je to vorezlý, to si vůbec nikdo nevšímejte. To se bude řešit na jaře. Takže tady máme tři vstupy klasicky, takže ty odpojíme. A tady nahoře, ježiši, to zabírám úplně špatně. Tady nahoře je elektrika, takže tu odpojíme a snad to bude cajk, no, takže to odpojím a bude to snad dobré, no, vyměníme to, doufám, že to utíká tady, jako, jinak já už fakt nevím už. Takže hoši, máme to venku, jo, vypadá to takhle, je to úplně na stejném principu jako ten předek, akorát tady jsou dvě zdířky elektrický, jo, a když to sundáváte, tady tu jsem si nechal, protože tady je vlastně z kompresoru přímo, takže tu jsem odpojil jenom v tom kompresoru. A pozor, teď nevím, která to byla, jedna tadyhle z těch, myslím si, že ta spodní, tak ta vede přímo z té nádrže na vzduch, jo? Takže tam je nějaký tlak, takže si to nechte chvíli odfouknout a jinak by to mělo být v pohodě. Takže koukneme se dovnitř, co tam je, vyměníme si zase ty okroužky, tady je to všechno nakreslený, plus ještě tady, takže by to nemělo být žádný problém. Určitě ještě bych doporučil, když jsou v tom balení, tak vyměnit vlastně všechny ty gumičky
na těchto těch fittingách. Jo. Když už to tam je, tak bych to vyměnil určitě, aby se minimalizovalo nějaký ty, nějaký takový jako úniky, no. Takže Marci, já tady dotočím závěr tohohle videa, protože jsem to klasicky zapomněl. A vlastně jsme se věnovali teda nějakému přetěsnění těch přetlakových kostek, nebo jak bych to nazval, těch ventilů. Trošku to pomohlo, o trošku zase jsem blíž, ale nepomohlo to 100%, jo. Takže abyste měli nějaký závěr. Já teďko teda snad už tenhle týden, protože to natáčím asi o měsíc a půl později, nebo o měsíc teďko, a jsem dohodlej teda přes Ogiho k nějakému borcovi v Mělníku, který se věnuje jenom Land Roverům, protože já už se fakt s tím nevím rady. Už jsem udělal takový ten základ, celý jsem to prošel, přetěsnil jsem tyhle ty věci, udělal jsem kompresor a už zbývá asi nějaká elektronická závada, že to furt jakoby padá dolů, může být nějaký čidlo špatný, což je taky prej jako častý problém, vejškový čidlo myslím. Takže snad něco takového, na co přijdem, ale po tomhle všem je to teda lepší a lepší. Už to není taková tragédie, už se to aspoň zvedne to auto tak nějak relativně jako rychle. Netrvá to tak dlouho, jako netrvá to třeba 5 minut, nepřehřeje se to během toho asi 4x, jako tomu bylo původně, když jsem to přivez. Takže opravdu tohle je strast tady s těma autama řešit takovýhle problémy, kde je ten vzduch na tady těch offroadech jako a chce to trošku trpělivosti a rozhodně nepolevit v tom, jo. Jako to, já už si myslím, že opravdu, že jsem fakt kousek od toho, aby se to vyřešilo. A uvidíme, no. Takže tohle teda je závěr tohohle videa a příště teda snad už, já vám to nebudu ukazovat celý to auto, protože to už vypadá trošku jinak, takže to nechci podhalit v dalších videích. Ale no, snad se dopátráme k tomu, co je ten problém, že se to furt upouští. No, pomalu, ale upouští a to mě štve, bych chtěl, aby to prostě bylo v pořádku, to auto. Takže budeme pokračovat příště. Chtěl bych poděkovat členům na Hero Hero, členům tady na YouTube a samozřejmě vám všem, co mě sledujete, podporujete, vážím si toho a jsem rád, že vás to baví, takže mějte se hezky, vidíme se zase příště, nevím s jakým autem, snad už to nějak promíchám a no, mějte se hezky, vidíme se příště, čus.